Já mám rád, když youtubeři v každém videu říkají, a tím lajknete video a dáte odběr a zapnete si notifikace, tak to sám nedělám, ale to ještě neznamená, že je nechci. Každý like, vlastně, který tomu videu dáte, tak za prvý mi udělá radost, za druhý algoritmy YouTube to zohledňujou a potom takový videa víc ukazují ostatním uživatelům. Samozřejmě pokud vás zajímá můj obsah, tak za odběr jsem taky rád, případně notifikace, když někdy těch videí až moc. A úplně nejradši mám ale komentáře, ať už to jsou ty souhlasný, kdy mě třeba někdo chválí nebo říká, jak se mi něco povedlo, tak to myslím, že udělá radost. Ale i ty negativní, vlastně každý palec dolů, třeba někdy udělám nějakou blbost, tak se vám to nemusí líbit. Tak zkuste mi dát i klidně nesouhlasný komentář, já jsem za to rád, je to pro mě užitečná zpětná vazba a i se z toho třeba něco naučím, takže lajkujte, odebírejte, notifikujte a hlavně komentujte. Díky!